Tak, dobrý den, já se jmenuji Pavel Meyer a vedle mě stojí Tomás. Důvod, proč točíme toto video, je naprosto jednoduchý. Společnost NHT Global nedávno vstoupila do České republiky a Slovenska. A co to pro vás znamená? Znamená to jediné. Máte šanci něco změnit ve vašem životě. A ta šance se nazývá NHT Global a tady se mnou stojí Tomáš Knapek. Je to člověk, který hodně dokázal, má víc než 30 000 spolupracovníků po celém světě. On jako jediný nebo jeden z mála dokázal otevřít kompletně jednu z největších zemí na světě, což je Rusko. A teď si představte, vy, co vidíte toto video, máte možnost společně s Tomášem pracovat. Takže, Tome, je to tak? Je to přesně tak, Pavle, jak to říkáš. Teď je ta úplně přesně správná příležitost vstoupit s námi do toho systému a prostě to rozjet i tady v Čechách. Super. Takže vy, co vidíte toto video, je to jenom na vás. Buď kliknete dolů a dostanete další informace, anebo to jednoduše zmažte. Děkuji za pozornost. Tome, taky děkuji. Díky. Chcete-li se stát úspěšným a finančně nezávislým jako Tomáš Knapek? Chcete mít více informací, jak se úspěšným stát? A nebo si chcete pouze jen přivydělat? Pak v tomto případě vyplňte přihlašovací formulář nebo si o informace napište přímo na e-mail meyer.pavel@seznam.cz anebo na telefon 775 60 19 76.